Nevím, tam drží bradavka. Agi, On se stydí. Agi. Já vás dám na YouTube Tady dneska. nevidíš, běž blíž trošku. Malá před mnou tekla v pokoji, jsem si vzal hodně blízko. Jsem mu schovala pod stůl. Pod stůl se mi schovala. Jsi krásnej. No, dobrý. Ale vy jste krásná. Veď, Vy tam dneska půjdete. Jak vás pojmenuju? já ti dám. Jak se budete jmenovat? Četavej prd. Silná četa. Ne, A ty? to. Dej tu ruku pryč. Tohle podá vás, ty kulatýry nechci. Sundej tu ruku. Do piče. Také, no počkej, si tě přečtou lidi. Ty se budou divit. Dneska vás tam dám všechny. Sporák, popelník, Emil, opak. cigarety nejsou. Je taký veľký ako na inom rozjavesku. Taky ne. Keď sa podarí okolo sa zmestí bajková deti. Nikdy som ťa nevidela takého šťastného. Pozdě.